Show začíná. Co je to sadoupil šílenců? A ty jsi detektiv Pikachu? Haha, vážně vypadá jako Pokémon. Pika, pika. A to je zase co? Zemi! Je čas Shadowhead. Konečně se jim pomstíme. Co by to bylo za podlý plán? Kdyby v něm nejela celá rodina. Jak to, že jsou ti Eggmani dva? Víc padouchů, víc zábavy. Nějaký poslední slova? Pěkná kouzelná kulička. Už se fakt bojím. Teď se už fakticky bojím. Mistrovský šťouch. Tome, Medi, potřebujeme Health Notes. Nakl si, dovolíš? O, promiň. Tome, Medi, potřebujeme Health Notes s extrémně nebezpečnou misí. Jdeme. Připravení? Na 100%. Tak jo, hoši, zkuste držet krok. Tak pojď, dirátore. Už nás volej špinavosti. Shadowovou mocí můžeme vládnout zemi. Až skončíme, nebude tady už čemu vládnout. To je děsivé. Někdo by měl opravit mapy. Už letos. Život určují naše rozhodnutí. Říct se srdcem a rozhodneš se správně. Chci se zeptat, kdo ti barví bodliny? Čím víc mluvíš, tím víc mám chuť tě praštit. Tohle je tvůj konec. Náš osud je na dosah. V jedné věci si měl pravdu. Tohle je tvůj konec. Ježek Sonic